Vítejte u lóru League of Legends. Dnes si povíme příběh Udyra, poutníka duší. Duchové v srdci Freljordu mě potřebují. Udyr, nejsilnější poutník duší naživu, rozmlouvá se všemi duchy Freljordu, ať už díky tomu, že empaticky rozumí jejich potřebám, anebo soustředí a proměňuje jejich éterickou energii ve svůj vlastní divoký bojový styl. Hledá vnitřní rovnováhu, aby se jeho mysl nestratila mezi ostatními, ale zároveň hledá i vnější rovnováhu, protože mystická krajina Freljordu může vzkvétat pouze díky růstu, který pochází z konfliktu a boje. Udyr ví, že pokud má Freljord odolat mírumilovné stagnaci, bude muset přinést oběti. Kdykoliv měsíc vystoupá na zimní oblohu, kulatý a rudý jako krev, Freljordští poutníci duší vědí, že se na svět narodil další člen jejich druhu. Takový, který je naladěn na divočinu a zemi, který kráčí vnitru i po boku ducha, který nejlépe odpovídá tvaru jeho srdce. V noci, kdy se narodil Udyr, nebylo na karmínovém měsíci nic, co by naznačovalo, že je něco jinak. Nic, co by naznačovalo, že Udyr už tehdy byl tím nejmocnějším poutníkem, který kdy žil. Každá bytost má ducha, ať už je to člověk nebo šelma, rostlina či zvíře, ať už je mrtvá či živá nebo nesmrtelná. Jenže na rozdíl od svých bratří se síla Udyrova duchovního spojení neomezovala jen na jeden druh ducha, slyšel je všechny. Potřeby a chtíče všeho kolem něj mu neustále zaplavovaly mysl, takže kromě jejich řevu nebylo možné slyšet cokoliv dalšího. Jeho rodiče nevěděli, jak mu pomoci. Jejich válečná matka sice poslala pro další poutníky duší, aby chlapce vycvičili, ale všichni říkali to samé. Výcvik poutníku duší se soustředil na to, aby se poutník otevřel, nikoliv uzavřel. Své schopnosti Udyr záměrně použil až v noc, kdy si pro něj přišla ledová stráž. Vyděšený mladý chlapec se schoval v lese, jenže nečekal, že ucítí, jak rvou život ze všech. Z jeho celého kmene, který byl v okamžiku vyvražděn. Udyr vyl žalem a vztekem, až nakonec převzal sílu duchů lesa a na ledovou stráž se vrhl jako hora. Po tom, co se stalo, se už ale jenom dlouhé roky toulal pustinami. Celé ty roky neměl s lidmi co dočinění, až do chvíle, kdy zasadil smrtící ránu jednomu divodrápovi, který obtěžoval loveckou družinu z páru zimy. To na skupinu udělalo dojem, a tak Udyra přivedli do svého tábora, odkud ho válečná matka Hegyan pak poslala na válečný výcvik spolu se svou dcerou Kalkijou. Divoký chlapec osamělé dceři ukázal, jak žít v divočině, a ona mu ukázala, jak žít mezi lidmi. A tak Udyrovi začal z pár zimy připadat skoro jako domov. To se ovšem změnilo, když se k táboru připlížila smečka vyhladovělých a nemocných vlků mraztesáků. Udyr se ztratil v mlze šílenství a hladu smečky, načež napadl a málem zabil dítě. Kalkia naštěstí Udyra zastavila pomocí pravého ledu své matky, ale když byli pak všichni vlci pobyti, Helian Udyra ze spáru zimy vyhnala. Udyr se vrátil do hor, daleko od těch, kterým by mohl ublížit. Kalkia ho sice navštěvovala, kdykoliv se mohla dostat z tábora, ale nakonec byla povolána, aby svůj kmen vedla. S radostí zrušila Udyrovo vyhnanství, jenže on se odmítal vrátit. Pořád neměl kontrolu nad duchy, jejichž chtíče a potřeby mu kvílely v hlavě, avšak přísahal, že bude Kalkiu a lidi, které milovala, vždy chránit. Od té doby už se ale spolu nikdy neviděli. Jednoho dne se všechno změnilo. Udyra vyhledal cizí mnich, který se přišel cvičit s poutníky duší, aby se naučil potlačit dračího ducha, který hořel v jeho nitru. Udyr okamžitě odmítl, jenže mnich ho o právo cvičit s ním vyzval. A tak bojovali až na hranice svých schopností, až nakonec nevyhrál ani jeden. Mnich se představil jako Lee Sin a Udyrovi řekl, že mu tato bitva ukázala, že se oba mají hodně co učit. A tak pozval Udyra, aby se cvičil v jeho vlasti Ionii, a jelikož Udyra na Freljordu už nic nedrželo, nakonec souhlasil. Oba muži se během cesty zblížili a každý den si našli čas na cvičný zápas a rozpravu o duších. Když pak konečně dorazili do hiranského kláštera, zjistili, že ho oblehli noxíští vetřelci.
A tak Udyr povolal duchy Ionie a skočil do vřavy. Po vítězství oba muži požádali Opata, aby jim poradil, jak se mají naučit ovládat. Opat jim řekl, že mistrovství nad sebou samým nemá žádný zaručený konec, ale souhlasil s tím, že je bude oba cvičit. Poprvé byla Udyrova mysl dost tichá na to, aby slyšel vlastní myšlenky. Každý den spolu s Lee Sinem cvičili, aby ovládli duchy ve svém nitru i ve svém okolí. Díky novým znalostem a porozumění Udyr dokázal pomoct Leemu a jeho drakovi nalézt společnou rovnováhu. A díky tomu Udyr pochopil, že harmonie a provázanost vytvořili v Ionii vyvážený stav. Oproti tomu rovnováha na Freljordu byla založena na pocitu boje a konfliktu, růstu a změny, kde boj o přežití proti bezcitnému a nebezpečnému prostředí žil hluboko v duši každého Freljordiana. Po několika letech se Udyrovy schopnosti ustálily. Stál před rozhodnutím zůstat a cvičit se v Ionii, anebo se vrátit k boji ve své domovině, kde mohl pokračovat ve svém růstu. Nakonec ta volba byla očividná. Lee Sin před odjezdem Udyrovi daroval jednu ze svých pásek přes oči, jakožto připomínku jeho závazku vůči mistrovství nad sebou samým. Zároveň ho ale požádal i o slib. Slib, že jakmile Udyr dosáhne toho, co na Freljordu hledá, osobně Lee mu pásku vrátí. Udyr si pásku ovázal kolem ruky, načež se opět vydal na cestu přes celý svět, aby si navlékl háv poutníka duší. Po návratu na Freljord Udyra přivítal nový střet mezi Avarosany a válečnou matkou z páru zimy. Avarosané chtěli sjednotit lid Freljordu pod jedinou vlajku a ukončit tak vzájemné boje. Udyr chápal, že takový čin by ublížil duchu země, a tak se rozhodl nabídnout své rady druhé straně, z páru zimy. Přijala ho Kalkýna tvrdohlavá dcera Sejuani a Udyr cítil, že by potřebovala rádce. Mladá žena Udyrovu pomoc přijala, ale Sejuaninu důvěru si musel těžce zasloužit, neboť vyrostla na příbězích o poutníkovi duší a jeho krvežíznivosti. Udyr si začal vážit Sejuanina zápalu a chytrosti, ačkoliv její bezhlavost ho znepokojovala. Sejuani zase v Udyrovi viděla moudrost a srdce válečníka, jenže jeho častá nepřítomnost jí drásala nervy. Po čase ale jeden druhého začali vnímat jako rodinu, ačkoliv by to nikdy neřekli nahlas. Netrvalo dlouho a ostatní poutníci duší povolali Udyra na jih. Tentokrát ale zasáhl osud, protože Udyr potkal podivnou stařenu v obrovském plášti. Žádala o pomoc s několika nemožnými úkoly, ve kterých Udyr nevyhnutelně selhal. Jeho snažení jí ale pobavilo, a tak jeho úsilí odměnila chlebem tak slaným, až se dávil, a vodou tak studenou, až se mu žíly proměnily v led. Stařenu jeho reakce rozesmála, až svůj plášť schodila a ta duchovní síla, která Udyra zasáhla, byla jako lavina. Udyr omdlel a když se probudil, byl sám. Cítil ale, že se v jeho nitru něco změnilo, že se probudila nová síla. Aniž by si to uvědomil, tulení sestra, v jedné ze svých mnoha podob, Udyra vystavila zkoušce a dala mu své požehnání. Udyr, který byl stále znepokojen tímto podivným setkáním, se pak přidal ke svým bratřím na jihu a naslouchal, když mu vyprávěli o podivných duchovních změnách, které cítili. Báli se, že Freljord umírá, že se v jeho nitru hroutí duchové samotné země. Udyr věřil, že za tuto bolest mohou Avarosané kvůli své snaze sjednotit Freljord. Přesně tohle také řekl ostatním poutníkům duší a požádal je, aby bojovali proti postupu Avarosanů po boku z páru zimy. Mnozí se k tomu stavili nedůvěřivě, ale ostatní, kteří se báli, že Udyr může mít pravdu, souhlasili. Udyr, v něm školovala nová duchovní moc, spěchal ke spáru zimy, aby pomohl ukončit tuto existenční hrozbu pro Freljord jednou provždy. Toto byl příběh Udyra, poutníka duší. Doufám, že se vám video líbilo. Můžete mi zanechat palec hore nebo třeba nějaký vzkaz ve sekci s komentáři. Případně můžete kliknout na tlačítko odběru, máte-li zájem tento herní kanál nějakým způsobem podpořit. Tímto se s váma loučím a uvidíme se u dalšího videa.